Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Rozec s dalším videem ze série Dr. Rozec zkouší. Tentokrát tady máme hru, která se jmenuje Great Black Border. O co se jedná? No to se brzy dozvíme, na to se brzy podíváme. To mám takový pocit nějaké RPG, takové akčnější RPG. Pojďme se podívat prvé na options, co všechno zde můžeme dělat. Můžeme zde nastavovat všechno možné, i když ne úplně to, co bychom si třeba přáli. Jako například rozlišení, tady nikde nevidím. Nemůžeme si vybrat rozlišení, to je docela špatný. Můžeme si, ovšem tady máme různé nastavení pro hlasitost. Ať už efektů, hudby nebo řeči, protože mají tam docela dost namluvených dialogů, což je fajn. Máme tady nějaké efekty, stíny a tak dále. Všem rozlišení tady prostě jaksi není. Můžeme rebindovat klávesy, což je vždycky fajn. A to je zhruba asi tak všechno. Tady máme teda pak nějaké screens. F1, F2, to budeme potřebovat asi časem. No, já jsem se do té hry zatím příliš nedostal. Prošel jsem jenom začátek, lehce. Kousíček. Protože v tom začátku je také zakomponován tutoriál. Zrovna tahle hra si říkal, že asi bude trošku vyžadovat. Lehce aspoň ten tutoriál udělat. A ano, jo, co, dobře, tutorial moving, a skvěle, takže ono se to nějak neuložilo a budeme dělat tutoriál od začátku, tak to vůbec asi nevadí, aspoň se podíváte. Tak z začátku jsme si mohli vybrat nějakého takhle vojáka, myslím, že tam byli na výběr 3, tohle je takový jako úplně zcela průměrný voják s rotačním kulometem, který myslím, že ještě nemůžeme asi odpálit. Můžeme dělat různý takovýhle saltíčka, ale můžeme i otáčet obrazovku, což je fajn teda. To se mi musí nechat. Dobře, tak jdeme teda dál. Tady jsou dveře. Jasně, tutorial using, left click na objekt a je to otevřeno. Výborně. Vypadá to docela pěkně ta hra. Grafika úplně není nejhorší. Můžeme se i vyhýbat, takže VASD. Má to samozřejmě určitě takhle té jumping power. Jumping ale nemá. Jo, jako úplný jump nemáme a evidentně to musí být úplně plný, což je. Musí to být plný. Což je trošku škoda, nemůžeme úplně tady skákat jak šílenci. Je zde nějaký příběh, mám takový pocit. Jo, aha, už jsem se naučil střílet, ale neměl bych možná střílet blízko těch vybuchujících kontejnerů. jo, jako hele, vypadá to docela slušně. Jinak mimochodem ta hra se na Steamu teďka aktuálně pohybuje za euro 35 centů, což je nic. A jinak stojí 3,99, což je taky docela jakoby cena nepříliš vysoká, ovšem ta hra nemá nějak extra vábivá hodnocení. Tady můžeme se asi doplnit zdraví, což nepotřebujeme, ale plno 100%. A neautorizovaný přístup a spustila se security, takže to je super, takže budeme asi bojovat. Tady se uzavírají dveře. Jako takhle, co si budeme. Nebudem si nic nalhávat, ta hra vypadá jak hra před 10 lety možná. Tohle je docela ale dobrý. No, buď můžeme teda přímo tím levým tlačítkem u myši střílet, takže se zastavíme takhle. A budeme takhle přímo střílet. A nebo můžeme pomocí shiftu střílet kam chceme. Nábojů máme zřejmě neomezenou. Au, to je na blízko. To je na blízko bot, tak nás trošku zranil. Myslím, že ten shift je daleko lepší, co se
Ale to, jo, to můžeme zničit, aha. Ten shift je daleko lepší, co se týče tý střelby, než ukázat přímo na ten cíl. Myslím, že kolikrát se nemusíte úplně trefit tou myší na ten cíl, pokud jste takový mamlasové jako já, že se prostě netrefím. A třeba, že jo, a kolikrát prostě jdete k tomu cíli ještě blíž, než byste rádi. No, tak tady jsme se nějak zablokovali. A už jsme u prvního záseku, hele, co to je? Ikarium, to můžeme asi nějak sebrat. Můžeme ještě rozbít tohle, můžeme sem vlíst. Ale tam bych asi... Jo, sem můžeme vlíst. A, tam nechci. Můžeme sem. Dobře, Jako jo. Já to si počkám, možná necháme. Třeba tady vylezou nějaký... Tady vylezli. To se možná mohl počkat. Jo, ale... Člověk nevidí za tu stěnu, no. Což jako... Zase takhle, upřímně. Když jsme tady, tak samozřejmě nevidíme za tu... Ale jo, můžeme tam... Au. To ohýbání je fajn. To ohýbání je hodně fajn. Ale ne vždy se povede. Ale musíme klikat na ty předměty spadlý. Musíme na ně klikat. Nestačí přes ně jenom přejít, jako třeba v Diablu. Nebo myslím, že v Diablu. Tam ale přes peníze mám takový pocit. Musíte přejít. Že tam to nefunguje na všechny předměty. Tak, nahoře máme minimapku. Máme nějaký i zkušenosti. Jo, tady je nepřátel. Dobrý. Ten... Au, sakra. Můžeme střelit? Nemůžeme. Jo, vidíte to, teďka jsem mířil přímo... Au. Přímo na ně. Co je? Tak buď je to moc zahřátý, ta zbraň. Jo, asi jo. I když nevím, kde by byl, že by byl někde nějaký ukazatel. Máme nový level. Au. Pryč. Ušaj. Oni to můžou taky zničit. Má to nějaký dosah. Dobrý. Charakter leveling up. Takže můžete levelovat i svoji postavu. Cčkem si otevřete. V podstatě okýnko s vaší postavou a káčkem pak skill tree, tak tady dozabijem toho posledního, poslední dva. Jo, a on se snaží kličkovat, to je dobrý. Se do něj netrefuji, on je za nějakou bednou, co? Loading a saving, aha, proto se mě to neuložilo, protože ono tady ten saving asi funguje trošku, ježíš, jinak. Cčkem, tak Cčkem, máme inventář dokonce. To nevypadá vůbec blbě, takže si můžeme tady, dostali jsme nějaký bodíky, tak si můžeme vybrat zdraví, štíty, energii. Co je energie? Energii potřebuješ k aktivaci skillů, štít, jasně, ten tě chrání a život, to je život. Tak si dáme asi, jo, takže jeden bod je 10, tak si dáme asi... Chtěl jsem říct štít a život, ale dalo se to do štítu. Dobře. Máme 23 Ikaria, což je asi nějaká jako měna. Čkej. Co můžu dělat? Convert objects you don't need to recycle the material you can sell. Aha, takže můžu konvertovat předměty, které jako nechci, nepotřebuju. Ne nějaký materiál, který můžu prodat, takže asi na to Ikarium. Sometimes an upgrade item will result from this. Aha, takže mám nějakou šanci, že občas nějaká upgradeovaná věc, nějaký upgrade jako předmětu z toho stane. Energy cell, k čemu je energy cell? Víte tohle, máme energy. Aha, takže můžeme používat naše skilly už, když máme tenhle ten energy cell. Teď otázka, jestli ten energy cell se vyplýtvá. Asi jo, uvidíme. Ha, tady je skill. Skill tree, takový zvláštní skill tree. Můžeme si vybrat Crazy Rage.
Crazy Rage, to změní toho mariňáka v Berserkera na chvilku. Takže on prostě skáče jak pomanutej a střílí z vyšší rychlostí a z vyšší damage, no. Ale prostě klasika, jako ve všech dělancích akčních RPGčkách. Řekněme, že tohle je vlastně v podstatě asi akční RPGčko. Ne asi, ale určitě, že jo. A frag grenade, hele, dáme si frag, protože ono bude moc něco házet a bude to dělat boom. Ovšem, jak to můžu použít? Na to bude nějaká klávesová zkratka a na to se podíváme. Set skill 1. To je, jako trošku mě mrzí, že to... Jo, tady to je, aha. Dobře, ale... Jo, já musím asi počkat. Ne? Tak to nefunguje? Proč to nefunguje? Set skill 1. Já jsem si vlastně vyplýtval celý štít na to. Nemůžu hodit znova granát. Jak to, že nemůžu hodit znova granát? Aha. Počkej, tak pravým myšítkem, že by to bylo pravým myšítkem. Prozkoumáme tady, jestli tady ještě něco není. Ale něco tam bylo. Nikde se ale nepíše, že bychom něco brali. Jo, pravým tlačítkem bereme. A tohle je energie. Tím vlastně používáme. To se spotřebovalo energii, energy cost 150, jasně, nebo 140, další level bude 150. Dobrý, tak to je fajn. Game saved. Takže to funguje jako většina akčních RPGček, levý, pravý, šítko, aha, jo, no, já myslím, že se něco nahrává, tak můžeme jít dál. Co pak se tady děje? Sakra, to jsou nějaký zombie. Ty jsou docela tuhý. Ne, tam jsem nechtěl uhnout. Tak, ty jsou docela tuhý, ty bláho. Stop, oheň, tam asi nemůžeme. Dá se tam nějak dostat, protože tady něco je, tady je keycard. To je, což je karta, kterou budeme asi potřebovat k otevření nějakých dveří. Já, sakra, nechoď blízko. Můžeme nějak jako... Protože my potřebujeme jít tudyma a tam, že jo? Tak to bude muset nějak vypnout asi. Tím to uložíme ještě. Jasně, potřebujeme keycard, což je ta karta, která tam je. Je tady nějaký terminál nebo něco? To je vždycky nejhorší, člověk se zasekne u nějaký blbosti určitě. Jo, aha, ono se to přepíná, to jsou dva plameny. Wow. Boom. Tak, au. Wow, oka. Ježišmarja. Cipně, zabij... Ah, sakra, oni plivou nějakou srajdu. To házení granátu je docela fajn. Je škoda, že se teda nikde nepíše jako, že se mi zahřívá ta zbraň, no. To se nikde jako nepíše. Mission items, items are important to make progress. Jo, to si můžeme dát. To máme v inventáři, něco tady ještě je. Není tady nic. Inventář byl Cčko. Co to je? Armor upgrade. Tak my jsme našli nějakou tuhle věc. Helmet, jasně. Máme helmet. Armor 133. A teďka vezmeme tohle, dáme to pravým. Ne. Jak to upgradeneme? Co když dáme... Tak to jsme zrušili, ten náš upgrade. Jo, dobrý, tak nic.
To jsme trošku zkazili, ten upgrade. Uložíme si to a můžeme jít dál. Oh, shit. Tam jich bylo. Oh. Jinak uhýbat jako můžete různými směry pomocí toho VASD, že jo, automaticky. A nebo pomocí mezerníku zrovna tam, kam se koukáte. Au. Tak. Dobrý. Jako to ovládání není úplně špatný. Oh, tady je nějaký. Au. Tohle jsou větráky, které mi nějak neubližujou, tak to je dobrý. Dobrý. Oh, to je nějaký velký parchant. Improved, vylepšený, ale proti vybuchujícím nádržím neobstál. Jo, tady musím asi. Jo. Pokračujeme postupem. Au, šaj. Hej, tady jich je. Všichni. Ale lékárnička. Au. Akorát nevím teda, kde se mi tohle je štít. Shield, jasně, to je štít můj. Ten se mi postupně doplňuje. Dobrý. To jsme prošli. No uvidíme, jestli stihneme dokončit jako tenhle nějaký level, jestli tohle má jako nějaký levely. Úplně, nebo možná dojdeme na další nějaký save point nebo něco, protože už se blížíme zhruba ke konci tohle videa. Nechci to zbytečně nějak jako prodlužovat. Tak si možná zatím můžeme začít nějak jakoby sumírovat. Učím, že to greed. Greed, jaký je greed? Jak se to hraje, jaký to je, má to cenu? A nebo jestli to je opravdu tak špatný, jak se píše na těch Steam recenzích. Protože tam to dostalo, tam to má, myslím, že smíšený hodnocení. No, greed jako není úplně nějak extra blbý. Abych pravdu řekl, jako takhle, vezmeme si to takhle. Poměr cena a to, co dostanete v současnosti euro 35, tady byl někde, jo, už jsem ho vzali. Euro 35 za tohle. Jako, to není vůbec špatná nabídka, jo. Ta hra zatím není nějak jako úplně vyloženě rozbitá, nebo nepřijde mi, že by byla nějak jako rozbitá. Nenarazil jsem na žádný závažný jako hrozný bugy, který by znemožňovali hraní téhle hry, nebo který by dělali z hraní téhle hry opravdu špatnou zkušenost. A jako je samozřejmě pravda, že hraju zhruba 20 minut. Když teda přičteme ještě těch 5 minut z minula, tak ta kamera by možná doznala, bych chtěla trošku vylepšit. Tady třeba nevidím úplně, co se skrývá, zatím může tam být ten předmět a já ho nejsem schopný nějak zahlídnout. Tady se to, jo, vidíte to, tady to zmizí. To je super, tady to taky zmizí hnedka, jak tam vejdu.
Tak, myslím, že se blížíme ke konci, tamhle to vypadá jako, že už jsme na konci, takže ještě rychle nějak to tady dostřílíme. No a zatím teda Greed vypadá jako hodně solidně na to, kolik to stojí, jako euro 35 za tohle? Wow, to je docela jako... RPGčku, jo. A těch akčních RPGček je teďka docela dost, co máme. Path of Exile, je to zadarmo a je to super, je to fakt skvělý, je to jedno z nejlepších akčních RPGček, který je. A jak je zadarmo. A. Takže... tam samozřejmě nemá Greed sebe menší šanci. Oh, shy. Oh! Oh! A dále pak, že jo, Diablo. Diablo je taky samozřejmě kapitola sama pro sebe. To je výborný, výborný akční RPGčko. Teďka vyšel Victor Vran, další skvělý akční RPGčko. Pak bylo ještě... Pak bylo ještě jedno, sakra, jak se to jmenovalo? Nějaký druhý díl, teď si nespomenu. Ale to je taky hodně levný. Tak těch akčních RPGček je opravdu hodně a abyste se v té konkurenci nějakým způsobem jako prosadili, tak musíte udělat něco nějak jinak, jo? A to samozřejmě tady jako extra nějak jinak není, je to sci-fi, tak to je jedna věc a to je, myslím si, že to je dost málo, jako abyste se nějakým způsobem odlišili od ostatních. Ale jak říkám, prostě pokud hledáte akční, pokud jste fakt fanoušky akčních RPGček a je-li to váš oblíbený žánr a hledáte, máte už všechno dohraný, Path of Exile už vás nebaví, v Diablu máte Paragon level bůh ví kolik a Victor Vran třeba není váš šálek, váš šálek kávy, tak samozřejmě tohle můžete zkusit, protože ty peníze za to, který za to dáte, nejsou nějak extra velký. A myslím si, že to může být na chvilku docela slušná zábava, no. Jediný co teda, tak jak jsme si mohli všimnout, tak se to opravdu opakuje, protože to podobným tímhle s tím jsme si prošli. A teď tam přidali akorát nový to, že jsme se tam museli trošku jako vykličkovat, ale vůbec to nebylo těžký. Takže Greed je jako za tu cenu, je to OK, samozřejmě nevím, jak je to dlouhý, nevím, jaký to bude za 2 hodiny, za 3 hodiny, za 4 hodiny, jestli to vůbec má tak dlouhou dobu hratelnosti, ale za tu cenu snad jako i v tom bundlu, ve kterém to bylo, za ten $2 nebo $3, to je hra, která jako aspoň si říká o to, že byste ji zkusili, není to nic hroznýho. Takže jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.